Rally show a autosalon show přilákal na Hradecký okruh velkou masu diváků, ale i řadu kvalitních jezdců všech věkových kategorií. Se Saabem 96 z roku 1969 přijel do Hradce Králové i jezdec Pavel Paulík. Jsem tady asi po třetí. Jednou jsme to jako jeli v rámci Revivalu, Rally Praha Revival. Pak jsem tady byl jednou jako na nějakým takovýhle podobný akci, ne tak velký, a na závodu do vrchu jsem se byl díval asi před měsícem, takže jsem tady po třetí tady jedu. I veteráni šli dojíst s vervou a na Hradeckém okruhu se nenechali zahambit mnohem mladšími jezdci. Tak tohle konkrétně je Honda Civic Type R do třídy 8, což jsou upravený vozy do 2 litrů, v podstatě ale sériový, bez nějakých větších zásadních úprav. Jezdím s tím mistrovství republiky v rally český. Parametry 2-litrový motor, má to 200 koní, zrychlení z 0 na 100 nepovím, přece jsem nikdy neskoušel, ani jsem to nevyčet, ale maximálka dle odstupňování převodovky počítejte 160-220, záleží, jakou převodovku do toho dáte, jak je odstupňováno. Jezdci všech věkových kategorií se zapojili i do letošní novinky Rally Show, kdy přímo na okruhu vozili na místě navigátorů diváky.